Točej a nám to jak jede a... Natočíme moji kamošku. Tu trošku znám od vidění, trošku. Ivo. Tereza fotí, já kameruju. To jsme to ale dvojka. Blik. Cvak. Počkej, mě to zajímá. Magi, neboj se. Prosím, stůj, já tě vyfotím. Jej, nísu, pojď bruslit. Nic. Kdybys přijížděla, tak to mám pauzu. Jo, tady dáš pauzu. Kolečko a dáváš dál. Ten nápad. Wow, to jsem viděla. To je dobrá skok, jo? To je jako taková při skoku, no. Ukáž? Natočíme fotku? Martin, co děl? Johnny! Ahoj! Tak jak se daří? Jde to, v pohodě. Ano! Vypál. Nemám na tebe nálasy. Jsem kameraman. Počkej, já vás jenom zachytím, já vás jenom zachytím. Já se nefotím. Evi. Eva má krásnou čepici. Zase. A pěkný ksicht. A zase Kája, která má krásné topy. Dělala si sama. Vlastní výroba. Ondra. Zase to je kutány. To už se dál netočí. Se vyplo. Jo, nevyplo. A Martin, ano, King, Martin. A určitě se podívám na královnu. Ne, s královnou jsem, jo. Já to zase uložím radši.